Dobrý odpoledne, neboli podvečer. Máme 15.56, já v 16.40 musím odejít zpátky do práce a říkala jsem si, že začnu natáčet vlastně ze videa ze soboty na sobotu, že budu vydávat v neděli, abych měla vlastně prostě časový rozmezí. Tím pádem budu moct i natáčet v neděli, což mi přijde fajn, protože obecně v sobotu pracuju, takže to není moc zajímavý, ale v neděli třeba dělám více věcí, takže jsem se takhle rozhodla. Dneska teda máme sobotu. Já už tady mám video připravený, aby jsem ho vydala zítra. Tady si dávám salát, potom si dám ještě kafe, dám si sušenky, aby jsem neumírala hlady. Protože budu pracovat celý večer, budu pracovat od 5 až do, nevím, do 10 doufám, ale je to málo pravděpodobné, protože máme na hotelu zhruba 120 lidí, takže to bude nejspíš do 23, do půlnoci, možná i déle. Jinak tam už mám připravenou tašku, protože zítra je neděle a zítra mám zrovna volno, takže pojedu zpátky do Ženevy a musím si nějaké věci vyprat, vyměnit a tak. No a pojedu teda autem a pojedu ráno, pojedu asi kolem 9, doufám, záleží podle toho, jak se probudím a podle toho, kdy se vrátím dneska večer. No a uvidíme, co budu dělat zítra. Dobrý den, dneska máme neděli, je 10 hodin. Já mám připravenou tašku tady, jinak mám všude uklizeno a chystám se teda zpátky do Ženevy. Jenom na 24 hodin, protože zítra zase pracuju, nicméně je to pořád lepší než nic. Mám před sebou 3 hodiny cesty, takže nic natáčet nebudu. A ještě navíc musím natankovat, takže si uvidíme za 3-4 hodinky. Takže nemůžu jet autem, změna plánu, protože mi chybí cooling liquid. Teď nevím, jak se tomu říká česky, akorát, že je neděle. A pumpy v Sasve samozřejmě nejsou, protože se tady nesmí autem. A jet autobusem hodinu, abych si koupila a jela zpátky hodinu, je zbytečný a je více práce, než bych potřebovala. Takže pojedu autobusem domů a cestou zpátky si prostě budu muset koupit cooling liquid, který patří na moje auto, aby jsem si ho mohla vzít nahoru a doplnit si ho a potom si ho nechám v autě. Protože nechci, aby se mi tohle přihodilo znova. Jsem naštvaná, štve mě to, protože je to ztráta času, ale bohužel nemám na výběr. A tak. Dobrý den, dneska máme pondělí, je 10.30. Já jsem se teď vrátila z obchodu, koupila jsem si tu chladící tekutinu. Koupila jsem si i řetězy na auto, protože jsem neměla na kola. A budu to táhat zpátky, potom jsem si všechno zabalila a teď mám trochu času, než pojedu na letiště a pojedu zpátky. Dobrý odpoledne, já jsem teď přijela do Sasve, musím si vybalit všechny věci, co tady mám, a musím si taky uklidit skříň, aby jsem si to mohla všechno dát do skříně, protože mám vlastně jenom tuhle skříň a v té skříni mám bundy, vlastně všechno oblečení. A potom tady mám jako nahoře, že bych si mohla prostě dávat věci i tam nahoru, ale upřímně nevím, co si tam dát, protože se na to praší, takže oblečení si tam dávat nechci. A tak. Tohle je můj poslední adventní kalendář, který jsem dostala a přivezla si do Sasve. Je tam 12 dárků místo 24. A je to vlastně adventní kalendář, který dělá jedna paní.
A člověk si tam zadá prostě kritéria, takže já jsem říkala, že chci mít zlatý, že nechci žádný náramky, že chci, aby to bylo všechno překvapení a že chci zelený taštičky, prostě v tom, ve kterém to je. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Máme 21., takže 9 dnů a budeme moci otevírat. Mám tady takovou krizi, jsem naštvaná. Protože jsem tady, jak jsem říkala včera, myslím, že to bylo, tak v Sasfe samozřejmě nejsou žádné benzinky, aby jsem si koupila tu chladicí tekutinu. No, akorát, že jsem šla dneska do obchodu a četla jsem na internetu, že se nemají jako ty tekutiny míchat a to, akorát, že na internetu nemusí být všechno správně. Takže jsem si řekla, že půjdu do obchodu a zeptám se v obchodě. Šla jsem do obchodu, tam měli tři různé, jo, taky tam jsou jako dva druhy a to, a já jsem nevěděla, jaký si mám koupit pro své auto, protože se musím všechno naučit, protože nevím všechno o svém autě, dokud jako se mi něco nepřihodí. Takže jsem šla do obchodu s tím, že se zeptám a pán mi řekl, že to je v podstatě jedno, že si můžu vybrat jeden z těch tří, který tam byly, a já jsem si koupila ten, který už je míchaný, abych nemusela to ještě míchat. A taky kvůli tomu, že to byla jediná lahev, která byla jenom litrová. A ostatní byly tak dvě nebo tři, akorát, že já jste to viděli, tak jsem měla hodně věcí a nemohla jsem tahat prostě ještě 3 kila navíc, takže jsem si řekla, že koupím tohle. No a bavila jsem se s kamarádem od Adriana, který se stará více o svý auto a prostě i dělá nějaký modifikace na svém autě a tak. A on mi řekl, že to teda jako míchat radši nemám a to. Takže jsem naštvaná, protože jsem se zeptala toho pána a pán mi řekl, že je to jedno a nakonec to jedno je není. Takže já jsem to chtěla vyřešit dneska a není to vyřešený dneska. Takže zítra, jak mám volno, tak nejen, že musím do práce na nějaký seminář, na který se mi vůbec nechce, protože mám volno, ale musím taky do Visp, což je hodina autobusem, aby jsem si koupila jiný ten chladicí, jenom tu chladicí tekutinu, protože tu, kterou mám, ta je špatná. A co budu dělat s tou, kterou mám? Nemám tušení, protože to míchat nemám. A dalo by se to smíchat s vodou, akorát, že ta hladina, kterou tam mám, je fakt jako nízká a nechci to riskovat. Takže jsem naštvaná. A za chvíli musím do práce a vůbec se mi tam nechce. Takže tak. Dobré ráno, já jedu teď do Vyspu, aby jsem si koupila konečně tu chladicí kapalninu. Doufám, že ji najdu, protože už mě to štve. A potřebuji auto ve čtvrtek, takže doufám, že to najdu. Autobus jede za 12 minut, takže musím vyrazit. Jenom vám ukážu, jak to vypadá venku. Zase sněžilo, je to krásné, moc se mi to líbí. A my teď vyrážíme směrem město. Dobrý večer. Nákup chladicí kapaliny nebo tekutiny mi nevyšel, protože jsem byla na asi 5 různých místech a vůbec nikde to neměli, bohužel. Tak si myslím, že tento týden fakt nemám asi řídit svoje auto, nebo nevím, jak to mám vzít. A trochu mě to štve, protože prostě samozřejmě to mám furt v hlavě s tím, že to mám prostě řešit a tak. A už mám teda jako řešení,
ale bude to chvíli trvat. Nicméně byla jsem teda ve vyspu a jelikož mi to naštvalo, tak jsem si chtěla dát mykáč, protože ten taky často nemám, takže jsem si normálně dala mykáč a potom jsem přemýšlela nad tím, co budu dělat, než vlastně pojede autobus, že jo, protože autobus jede co půl hodiny zhruba a prostě jsem si řekla, že se pojedu podívat do obchodu. Chtěla jsem si koupit takovou taštičku, aby to byla vlastně taštička lékárnička. A potom jsem se procházela v obchodě a našla jsem tam krásné hrnky. Takže jsem si koupila 3, protože tady mám jenom jeden, tenhle ten. A ten mám z domu. A jelikož piju čaj nebo kafe 3x denně zhruba, tak mi to vůbec nevystačí. Takže jsem našla 3 krásné hrnky a aspoň jsem si trochu zlepšila náladu. Potom jsem byla teda na tom semináři a potom jsem byla s Terezou, moje nová kamarádka v baru, která ona pracuje v baru, takže jsem si tam u ní dala kafe a teď jsem zase tady. Takže hrnky teda, jak jsem říkala, tak mám 3. První tenhle ten. Jsou teda všechny 3 skleněný a jsou obří, což je fantastické, protože já piju čaj prostě jako limonádu, takže piju velký kvantity. Koupila jsem si taky izolipu, ale tak to je vedlejší, aby jsem si mohla přelepit ten kalendář, který mám vzadu. Potom teda ty 2 hrnky jsou v té taštičce. Tohle je ta taštička, kterou jsem si koupila jako lékárnička. Je hodně velká, což je super, protože si tam budu moct dát všechny věci, které potřebuji. Koupila jsem si potom nějaký blbosti, jako deodorant třeba. Ale jinak, ty 2 poslední hrnky, tak jeden takovej, zase se stromečkama, a vlastně tam má dvojitou tu. A jsou teda skleněný. A tenhle mám taky se stromečkama, s tím, že minulý rok jsem si koupovala podobný, akorát, že místo stromečku tam měli takové jako hvězdičky. Takže teď mám 2 se stromečkama. A budu mít 2 s hvězdičkama. Já nevím, jestli to půjde dobře vidět, nicméně hvězdičky tam jsou. A moc se mi líbí, takže tady konečně budu mít nějaký pořádný hrnky na pití, protože tady žádný zatím nebyly. No a potom mám teda tu taštičku, která je takhle, jsou tam kapsy a dám si do toho všechny léky, které mi mamka koupila. A aspoň budu mít takhle vybavenou lékárničku. Už se mi tam vaří večeře, dneska budu mít hořký oko s čočkou. Protože mám na to chuť, mám chuť na čočku, nevím proč. A teď tady mám aktivitu přešívání a šití knoflíků do šatů, který se mi rozbily, nebo který mi spadly spíš. Takže a já jakož to mám normálně dělat housekeeping, ale podle mě to dělat nebudou a já nechci být polonaha v práci. Nechci, aby bylo vidět moje bříško, tak si to zašiju teď já. Jinak mám zítra v práci na 6, takže budu zase stávat brzo, proto nepracuji dneska večer. Ale... Jak jsem říkala, ten problém s tou kolegyní, tak tento týden ji vidím jenom v sobotu a příští týden ji vidím jen, ji vůbec nevidím, myslím, nebo zase jenom v sobotu, což je super. Asi to manažer udělal schválně, ale vůbec mi to nevadí, protože aspoň jsem takhle v klidu a příští týden budu mít hodně volna, nevím proč. Nicméně jsem za to ráda, takže budu moct jít lyžovat a dělat mnohem více věcí. A už se na to těším.
nejhorší to. Snažila jsem se to udělat, co nejlépe to šlo. No a uvidíme, jak dlouho to vydrží. Dobrý večer, máme středu 18.33, právě jsem se vrátila z nákupu. Koupila jsem si nějakou zeleninu zase a dneska k večeři si dám polevku s zeleninovým salátem. Zítra mám zase na 6, takže půjdu spát brzo, aby jsem se trochu vyspala. Dneska odpoledne jsem chtěla jít na procházku, ale usla jsem, takže jsem nikam nešla. A teď všude sněží, takže vám ukážu a dám sem zase fotky, jak to vypadá, protože jsem z toho strašně nadšená. Dneska máme čtvrtek 24 a je venku moc, moc krásný den. Já už jsem skončila v práci, dělám si takový malinký oběd a potom v 12.52 je 12.22, mi jede autobus, takže si musím trochu pospíšit a jedu k Adrianovi. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.